Hned na úvod mám pro vás nejnovější zprávu. Ve sluneční soustavě byla objevena nová planeta Tribis. Po 4 letech výzkumu bylo zjištěno, že je na ní opravdový život a je obývána 27 mimozemšťany. A právě teď nastala ta pravá chvíle ukázat vám jejich způsob života. Já vypadám na bombu, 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 já vypadám na b